Dneska jsem si pro vás připravil test pyrotechniky. Máme tady Dumboom Micro, Pirát, Explosive 2, Dumboom 2G+, Dumboom F2, Bomb, Jeceno 5, Bulldog, Bad Bulldog, Salute, Viper a Bravo XL. Tak jdeme na odpal. Máme petardou Dumboom Micro. Máme normálního Piráta. Když dvojka má to mít půl gramu, tak jdeme to zkusit. Rána byla podstatně větší jako ostatních. Novou Dumboomku. Máme petardu Dumboom F2 se sírou. Na to, jak je malá, tak můžu fakt doporučit, jdeme na to. A tady máme novou bombku. Tady už rána byla podstatně silnější. A jdeme na JC05. Petarda JC05. Luxus můžeme doporučit. A tady máme petardu Angry Bulldog. Měla by mít 1 gram, takže uvidíme, co to dělá. Tak tohle byla zatím největší rána. Můžeme doporučit. Petarda Bad Bulldog. Petarda Salute. Petarda Viper 1. Poslední petardou tady máme Bravo XL. Měla by být celkem silná, takže se zalím trošku dál. Tak tahle byla definitivně nejsilnější ze všech. V tom videu bude aspoň 10 lajků, tak si příště natočíme odpal pokličky od hrnce nebo samotného hrnce.